Za mě nejdůležitější se inspirovat ostatními vyspělými státy. Ty znáte střední, byl v Americe? Nebo? Jo, jo, jo. No a výrazně rozdílo proti Česku je v čem? Jako? Teď ti poděkuju za všechny učitele, že nastupní plade nějakých 27,5 čistého. Mě teď zajímá váš názor na termín neboli systém, který se teďka dává jako do trendu, unschooling. A chtěl jsem být učitel na střední škole. Co tě demotivovalo? No peníze. <skrý> Takže ahoj, vítáme vás u dalšího dílu Renesance podcastu. Jsem tady zase s mýma klukama, se Simonem. Čus. A s Matějem. Ahoj. No a my vás dneska vítáme u Renesance tolku po dlouhé době. No a vy si udělejte kafe, čaj, dejte si Red Bull, dejte si vodu s citronem a pohodlně se usaďte, uležte a nebo nás poslouchejte v Televizi a v autě. <laughs> <laughs> tak to si dal tak dobrý komplexní dobrý uvítání, že. Dobrý úvod. Podle mě neexistuje teďka člověk, který by to jakoby neposlouchal. Že by to v ano. Ano, ano. Ano. No situaci. No a co dobré. dneska budeme řešit, panové? Tak my jsme se bavili, že bychom se mohli trošku zabořit do školství, tam bych to odpíchl yes. a pak prostě freestyle, co máme v hlavách, co nás sere, co nás baví. Mm -hmm. Tak bych to Začal to, co nás sere, takže myslím si, že školství je fajn případ toho, co nás může delší dobu štvát. Kluci, jaký máte vlastně názor celkově na české školství, jak to tady funguje a jak byste to třeba změnili? Chceš to jedním slovem? Sračka totální. Znamená, tak ty jsi dal moc krutý líd. Ne, ne, tak takhle, jo. Já jsem včera zrovna z okolností měl jako ze zakladky. A bavil hmm. jsem se s mojím jako bývalým učitelem dějepisu o tady tomhle. Hmm. Za mě české školství je strašně jako rigidní, že ten ten vzorec, podle kterého se jede, vlastně není postavený tak, že ty můžeš ty jednotlivé složky jako měnit, ale ty bys musel podle mě změnit celý ten systém úplně a to si tady nikomu nechci dělat. No ty nemůžeš ty látky ohýbat, ty jediné, co můžeš udělat, tak je uh, na každém tom jedinci, na každém tom učiteli, jo, profesorovi, je kantorovi, je prostě na něm to, jak to on chce podat. jo. Buď to podá prostě jinak, anebo pojede v těch starých šlépích a prostě bude to totální stereotyp. Není to úplně pravda. Nemyslí, to pravda. Máš tady nějaké RVP. A já nevím, jestli chceme probírat jako úplně takhle ty detaily. Jo, jasně, normálně. Jo, máš prostě RVP pro každý typ školy, takže RVP, ZV. Co je RVP? Ramcové vzdělávací plány nebo programy, mm, teď nevím mm. přesně, pro základní vzdělávání. To teďka prochází revizí po 20 letech. To už jsem jsi, slyšel před pěti rokama, ale tady to To nevím, ale teďka prostě to prochází revizí, protože zjistili, že už to je úplně zastaralé a ty výstupy, které tam jsou, tak byl nějaký průzkum, že. Máš vždycky nějaké učivo prostě a tam je, že, že prostě nevím, jako že žák, bla, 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 bude něco vědět, tak. No a zjistilo se, že myslím nějak jenom 19% jako žáků, co vyjde, co základní vzdělávání splňuje ty jako očekávané výstupy, víš? Jinými slovy to vůbec nefunguje a to je prostě rámcový program pro celou jako republiku, pro všechny mm -hmm. základní školy. Tam to je dané a pak jsou HVP jako školní vzdělávací programy zase, nebo plány. Nevím, jak to, teďka se to je v té hlavě, já měl bych to vědět, samozřejmě, studuju na Pajdaku a tam je právě ta škola, tam má úplně volnost, ne tady v tom, ona musí dodržet ty výstupy, jakoby, ale už je třeba na tom učitelovi, kolik hodin chce věnovat jakému učivu a já doufám, že to říkám dobře. Takže no třeba, forma, třeba Montessori, třeba Montessori to školky, to ale. něco jiného, ale no. okay, okay, okay. To je něco jiného. Rozděl. Jo, tak protože máš jako státní školství, chápeš, a ty, uh, myslím, že ty soukromky a tak mají ty svoje právě na RVPčka, víš, ale si myslím já. A já doufám, že to říkám celé dobře. <laughs> jako dávalo by to asi smysl, ale jako proč to v tom Montessori jde a proč to v té to nejde, jako víš, že já nemám úplně pocit, že můj bracha, který je o sedm let jako mladší než já, takže by se za těch sedm let já samozřejmě nečekám, že tady přijde nějaká úplně změna a ty děcka z ničeho nic budou používat ajíčko, jako všude a to, to ne, ale, a nemyslím si, že to je dobře, ale nemám pocit, že by se to mělo nějak jako výrazně změnit, necítím tu, a přitom se na tu změnu apeluje už strašně dlouho, už od té doby, co ten internet zasahuje prostě do té výuky, tak už to jako... Je to tak, za mě nejdůležitější se inspirovat ostatními vyspělými státy. Prostě nějaká inspirace, vzít si od nich něco a aplikovat to do uh, naší republiky, jo. Teďka třeba zmíním jako Ameriku, tak zmínit něco dvažný? v Americe, what? Na, já nad něčím jsem uvažoval, no. Aha, nevíde. OK, OK. Klidně uvažu na hlas, v pohodě. Debata tří mladých kluků, takže v pohodě, no, hmm. stres. Nikde tady nikdo neříká nic správně ani špatně, jsou to jenom naše názory, prosím, subjektivní no. názory. Mm -hmm. Jo, Takže prostě jenom čistě se třeba inspirovat Amerikou a něco si z toho americkou školství prostě vzít a aplikovat tady. Ale chápu, že to je dlouhý proces, to, co jsi zmínil na tom začátku, že to je dlouhý uh, schvalovací proces, který se musí prostě schvalovat různými uh, parametry a zkoumat a analyzovat to. A ty znáte střední, byl v Americe? nebo? Jo, jo, jo. No a výrazný rozdíl proti Česku je v čem? jako? asi úplně nejvýraznější je ta participace toho učitele, jo? který on vlastně se strašně vžije do té naší role a je to všechno o projektech. Není to o tom, že se něco naučí naspaměť, a že jdeš k tabuli asi zkoušený. Jo? Je to o tom, že pracuješ třeba dva, tři měsíce na nějakém projektu, jo? takže je to takové projektové školství, si v nějaké skupině, tedy už spolupracuješ s lidma, se svýma vrstevníkama, pracuješ s nima a vlastně nějakým způsobem se připravuješ i na tu práci jako takovou, která ti čeká v tom dospělejším věku. Yes. Jo. Hmm. Takže to byl za mě úplně nejlepší způsob toho, jak jak vlastně se pár věcí jako naučit i těch jako dospěláckých věcí. Ale myslím si, že i teďka v Česku už už se na tom pracuje a že spoustu soukromých Montessori školek uh, a škol tak na tom pracují a musím říct, že, že to směřuje k k nějaké jako změně. Mm -hmm. Teď uvažuji, že jsem to možná řekl blbě úplně celý ten začátek, ale to? to nevadí. Já nevím, jak je to přesně tady u těch Montessori a tady těch jako... Jo, ale na to, to je školu, to víš. Sféra, No, no prostě tam to je asi nějak jinak, ale měl bych to vědět, ale nevím, bohužel. No počkej, takže ty máš jako pocit, že ten školský systém jako je v Ne, tak není v klidu určitě, ale jako zároveň rozumím tomu, že to není jednoduché úplně, víš? No, to já Tím, že spolu, vlastně, a já, jsem si tež, my jsme byli spolu ve škole, že? Bylo to parádní úplně a mnohdy jo. jsme jo. si říkali prostě, že to stojí úplně za prd, ale vlastně není to tak jednoduché to znít, protože ty máš nějaké klíčové kompetence, které jako ty musíš u toho žáka vyvíjet. Je to třeba kompetence k řešení problému, kompetence nějaká sociální a personální, kompetence k učení a to je vlastně takový balíček schopností, co by ten člověk, co vystuduje jak základku, tak střední, by měl jako umět. Víš? No dobře, ale tak teď mi řekni kolik těch učitelů tohle jako reálně dělá. No, ale to není právě tak jakoby jednoduché, jak chceš třeba v matematice vyvíjet kompetenci k, něčemu, víš, k nějaké sociální a personální. No, já, já, vím, já kam víš, teďka... Jako, že je to složité a povídej. Jo, já vím, kam ti teďka úplně směřuješ přesně. Já si myslím, že přesně oni musí dodržovat tady tyhle určité kompetence, ale teď se tě zeptám, že vždyť to je na tom učiteli, jak to podá a jak tu kompetenci převede to, aby to ty děti třeba měly. Jo, je to na něm, ne? Stopro, stopro, ale některé předměty mají prostě větší vlohy k tomu. Jo, pak tam je nějaká mezipředmětová prostě vazba, pardon, mezipředmětová vazba, třeba já mám angličtinu společenské věry, takže můžu ty předměty provázat jakoby, a rozvíjet tím více těch kompetencí, víš? Jo. Že třeba v rámci angličtiny vezmu nějaký text, třeba o NATO, bude v angličtině, takže budu rozvíjet i tu, tu angličtinu a zároveň ale ty společenské vědy a prostě provážu ty mezipředmětové vztahy. Víš? A třeba matika má tady v tom problém, že třeba na gym nebo na středních školách je kompetence k podnikavosti. Mm -hmm. K tomu nás třeba vedl Tomeček, mi pak zpětně došlo, jak se s náma bavilo okay, o vzniku ale, firmy a tak. Dobrá, ale Borec nás měl na sebe. No, no, tak tam se to... Ne, to byl člověk a svět práce, myslím. Ale to je jedno, mm. víš, ale přímo jako, že on to vedl za mě jakože mega dobře vlastně. Jo, jo, ale pak jako, víš, mi přijde prostě nešťastné, že třeba ta matika, to je strašné jako stěžení, podle mě je strašně hodně lidí, mm. že ty reálně najdeš v té třídě podle mě do pěti lidí, kteří opravdu jako umí tu matiku tak, že prostě ukážeš jim, hele, tohle se počítá tak a oni to hned prostě, jo, hned to zaimplementují a tohle a zbytek se to potřebuje naučit jenom, že ten plán je prostě tak rychlý, že ty to nestihneš, sám víš, jaký jsme mm. s tím měli problém. A tak a... nás učil pan Celieng, tak... <laughs> <laughs> Ano, nebudeme změnit naše paní Šelku, ale uh, chápeš, že přece. A pak vy, vyjdeš té školy, která za mě, jako by ta matika byla mega těžká, jo? Ale, a to jsem třeba na základce byl strašně v pohodě, ale na střední to pro mě bylo mega těžké. Vyjdu z té matiky, která měla něco předat do života, dejme tomu, aspoň trošku. A já nevím jakoby, nic, co se týká nějakých daní a takových věcí. Což jsou furt čísla, to se furt jako mohlo probírat, ale jo, jako to je strašně omilané téma tady toto no, ale matika, je to fakt důležité. Matika ti prostě přesně nedala to, co ti měla z začátku dát. Ne všem, ale teďka když jsi to zmiňoval ty. Jo. Ale je to o tom, matematika. Většinou, proč ti ty děti a proč studenti nemají rádi matiku, není o tom předmětu, o těch číslech jako takové, jo ale je to o tom učitel jak on to předal vlastně. Celou tu, celou tu látku. No. A tak je to samozřejmě o nějakém genetickém předpokladu, protože máš levou a pravou hemisféru, ta pravá, teď nevím, jak to přesně ale prostě pravou se mi zdá, že máš tu, tu, tu uměleckou a tu levou máš na ty analytické čísla a obecně jako příklady. Logistiku. No, to se asi může pojít s tím, že ten učitel má prostě nějaký jakoby ten rámcový plán a musí ho prostě splnit. No to ano, ale já se tady bavím o tom, jak to ten učitel předá tedy, jo, škola hrou, jo, jo, jo. Moskomenský, už od pradávna se k tomu směřovala. Hmm. Já vím, že, že, to je blbé porovnovat základku a střední školu, ale prostě já jsem, na, i to, jsme na základce, nás bylo 25, tak tam ten přístup byl trošku víc individuálnější, jo, tomu to je hodně, tak to je jedno, Tomu tedy to trošku míň, tak tady mu ukážu, jako, jak na to přijít, a tomu to nejde vůbec, tak prostě pojďme přijít na to, proč ti to nejde. Jenomže na té střední se to jakoby úplně vymazalo. Ten umí, ten je super, ty neumíš, naschledanou. Tady hmm. prostě nikoho nezajímá, že to neumíš. Já jsem ti to ukázal, jak se to dělá, nejde ti to, čau. Co mě dala matika jako předmět, tak mi to dalo schopnost soutěživosti. Protože si pamatuju, jak na základce jsme měli různé soutěže matematické ve třídě a byl si prostě, chtěl si být lepší než tvůj kámoš, chtěl si prostě vynikat v každém předmětu, jo, ne každý, a co tak třeba měl. Mm. Tak vím, že mi to dalo soutěživost, protože jsem vždycky chtěl soupeřit a vždycky jsem chtěl být nejrychlejší, ale taky mi to dalo i tu nějakou negativní schopnost a, a vlastnost a to třeba, že jsem teďka hodně zbrklý. Jo, že dělám věci zbrklé, tak to stejně mi dala matika. Když mm. jsem byl rychleji počítat příklad, Nepromusil jsem to jako na to začátku a proto se to stalo. A tak to už je trošku jo, o tom, co říká ten dušek, ne? v těch čtyřech dohodách, že prostě jako, co to znamená být jako dobrý žák, že správně zopakovat tu danou látku. A to je jako. Hm? To je blbý, jo. Protože v, tam najdeš spoustu. Jako vem si, že já jsem ten školský systém prošel ne kvůli toho, že bych byl extra chytrý, ale jenom kvůli toho, že jsem si pamatoval sluchově, co ti lidi říkali. Já jsem jim to napsal zpátky do toho testu prostě. Hmm. Ale to neznamená, jako, že jsem tu oladku třeba ovládal. Proto mi šel třeba dějepis, že jsem tam reálně jako vypsal to, co on tam říkal na těch jako hodinách. Ale umíš to? Nebo jako ovládáš to? Jako tak to ten... je ten koncept celý. Prostě je to hodnocení těch žáků. Jak prostě ten test je takový nejjednodušší způsob. Jak to Jo, ale smaže to tam, jako, jako záleží, jak máš ten test postavený, zase, víš co? Jo, jo. A zrovna jakoby, učitel dějepisu neměl ty testy, asi tak špatné mi přijde. Ne, ty testy byly super, tak, právě. Co protože máš to máš společného ten s tím a tak, to bylo jako, Zajímavé. Protože mě bavilo to a tam si přesně viděl, že ti lidi, kteří se učili prostě z učebnice, mhm. tak ty testy nikdy nedávali. Protože tam byly nějaké faktografické věci, co si prostě musel vědět. A potom tam bylo jako něco na přemýšlení. Že jako vlastně nic nebylo dobře ani nic nebylo špatně, ale on chtěl vidět, jenom, jestli nad tím uvažuješ. A pak tam byla třeba mm. otázka jako názoru. A on ti nedal bod, jenom když tam ten názor nebyl. Tam klidně mohl být názor, se kterým on nesouhlasil, ale prostě vyjadři se k tomu. A to mi přijde jako dobrý výstup. Vy jste zmínili už to hodnocení jako tak obecně ve školství, tak uh, myslíte si, že v Česku, tady ve střední Evropě, možné, uh, že by se to někdy přiblížilo k té Americe a že by se testy a. To hodnocení vlastně změnilo na to, co je v Americe, tím myslím A, B, C, D, E a F? Mm, čak to je to samo, jak u nás, ne? Akorát to mají jako písmena, nebo jak to myslíš? No, myslím je to vlastně úplně to stejné, akorát se mi zdá, že no mířil jsem tím prostě jenom čistě k tomu, že v někom můžou ty čísla jako jednička a pětka evokovat něco jiného, než prostě jako jo, Tak uh, ne, jako Psychologicky, ok. Psychologicky. Tak tím se nikdy tak no. To nevím. Ale já mám třeba klienta, kterého stříhám. Pancerling? Ano, Pancerling, to bude nadpis dnešního videa. A ten prostě mladěch, který teďka začal učit ruči asi 3 tři roky, dva. A ten to dělá strašně jako dobrou formou, že prostě on těm dětskám jako nedává ty testy. On ty dětská jako hodnotí podle toho, jak s ním interagují a jak mu dokážou v té hodině, že tu látku jako nemusí ani ovládat, ale on potřebuje vidět tu snahu, že ten člověk jako se o to zajímá, nebo že prostě to A to je zase jeho úkol, aby on těm dětem prostě dal to pole působnosti, kde jim jako ukáže všechno a dá jim ty informace správnou formou, jo. Tam je jo, strašný problém i v tom systému toho, že ty jo, tam, jo, to jsme se bavili, ne, o těch tabulkových platech. No tak financování celkově. No Financování je prostě konec. A jako představa, že člověk, který tam je 30 let, je úplně už o to nezajímá jenom tam chodí prostě fakt vyloženě pro peníze, tak dostane víc peněz než ten mladý, který tam přijde a chce tou dravost ukázat, že prostě to jde jinak, a dostane o 10 tisíc mín nebo kolik. To tak je. Já to s chvěnost vím přesně tady tohle, ale nesouhlasím s tím, že samozřejmě ty jsi to asi nemyslel. Samozřejmě, že každý učitel tam je prostě 30 let v že ho hážeme do stejného pytle jo, ale mi tady, co se týče školství, jo, tak mi tady tyhle tabulkové platy přijde úplně jako v pohodě. Prostě buduješ sám sebe, buduješ jako učitele. Nemůžeš přijít jako první rok na školu a říct si, že prostě já jsem pan učitel s velkým U. V tomhle si myslím, že musíš budovat to svoje renome a musíš budovat tu svoji legendu. No, tak, to... tak teď ti poděkuju za všechny učitele, že nastupní plade nějakých 27,5 čistého, tak si ti to jako přijde v pohodě, tak děkujeme tak já ti řeknu, že asi si to přesně musíš vybudovat a že v pohodě, jsi 30 let učitel, máš 45, máš něco zažité, tak si tak i tím obměněn. No a teď mi, teď mi no právě, no. že s tím nejsi vůbec obměněn v těch 45, víš. No. Právě, že v 45 jsi úplně na tragických číslech. Jako. Co, co se porovnání se so s práce Ano. Jako vem si, že ty musíš úplně jako vysokou školu na to, abys jako to dělal. A to je ale jako, že jenom vysoká škola, a teďka hlavně ty se musíš přizpůsobovat té době, takže teďka musí se naučit z umělou inteligenci. Teďka učitele všichni úplně vyhořívají, protože, a teďka my jsme se o tom bavili minulý týden ve škole právě zrovna, že ten učitel je vlastně tragédie úplná v tom, že ty nevidíš, že té výsledky té svojí práce. Víš, že ty tam třeba jako něco učíš mm -hmm. a ty děcka už za hodinu to ne, ne, si. Takže tobě přijde, že ty to děláš vlastně zbytečně, jo. Jo, a že to vyhořívá úplně, no, že prostě No to je jako třeba smyslu. Toho... A jako je to samozřejmě zpět s těmi penězí, že? A tomu rozumím, ale nikdo nikoho nikdy nenutil do toho, aby byl učitel. Hm. Jo, no. ale ty přece když jsi jako A stát, co, jak no? no přece když jsi stát, tak potřebuješ ty děti jakoby učit, uh -huh, uh -huh. takže potřebuješ nějakým způsobem motivovat k tomu, aby do té. Jo, tak jako když, když uplatníš tohle, co ty říkáš, tak se klidně za 20 let může stát, že všichni ti lidi, kteří vystudují ten Pajdak, přijdou tam a oni řeknou: Dobrý den, 27,5 tisíce, tak oni řeknou: Naschledanou, jedu tady do firmy, kde mi jde 40. Uh -huh. A nebudu to dělat. Uh -huh. Takže tam ti učitele prostě nebudou. Je to tragické, protože tam je podle mě jedna důležitá věc a jasně, měl bys být ohodnocený za to, jak dlouho jsi v tom systému a že prostě určitě člověk, který je, nebo určitě, ne určitě, ale je větší pravděpodobnost, že člověk, který je v tom systému třeba 20 let, tak má víc zkušeností s, jako s dětma, prošel jakoby, jo, měl těch tříd jako víc, bla, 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 má víc zkušeností prostě. Ale to vůbec neznamená, že je lepší učitel a i tak dostane víc peněz než ten člověk, který tam třeba přijde, je tam třeba 5 let a je nejlepší učitel jakoby z celé té školy podle těch žáků. A tam je podle mě problém toho, že tam není absolutně žádná zpětná vazba, která by ovlivňovala ty učitele jakoby naspět. Mm -hmm. To znamená, proč ten učitel, včera jsem se o tom zrovna bavil, jako že s tím mojím dějepisařem a dal mi zapravdu, že proč ten učitel může známkovat ty uh, děcka za to, jestli se to dobře naučili, ale ty děcka nemůžou známkovat toho učitele, mm. jestli jakoby, je dobrý. Samozřejmě, že z toho stoprocentního hloučku lidí se ti stane, že Dva si z toho budou dělat prdel, tři tam napíšou úplné jakoby blbosti, ale pořád třeba 65-70% těch lidí tam opravdu napíšou třeba anonymně, co si o tom učiteli myslí. Protože pokud to budeme hodnotit tak, že tam přijde zastupce, ředitel nebo ředitel si sednout do té třídy, tak jak moc je to jakoby relevantní? Není vůbec, vůbec, nebo prostě. jako inspekce, že? To sám víš, vzporní, i jako, i jako, já, i jako žák, co jsem si prostě dělal z těch učitelů srandu a tak, ale měli jsme vybudovaný nějaký vztah, tak v momentě, kdy tam přijde si někdo sednout, tak já držím hubu celou hodinu. Takže jaký on má, jakoby, jakou on má zpětnou vazbu, že to tam chce? Hlavně je to potom maska. Za prvé, protože ti, ti učitele ví, že ten člověk tam přijde. Takže ty asi nejsi hloupý a přichystáš se na to, že tam někdo přijde a bla, bla, bla. Mm -hmm. Já tady dneska chci s váma právě stavit do nějaké takové té, jako druhé strany, jo, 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 ať jo. tady o tom debatujeme. No ale v tom případě, kluci, co myslíte, nebo jak k tomu byste chtěli přistupovat? Myslíte se, že jako všichni učitelé by měli mít stejný plat a jak byste to mělo jako potom odlišit? Já dám svůj pohled, jo, jenom, mm -hmm. protože to mám už nějak zakotvené, že všem bych dal jako stejný plat, protože všichni jsou učitele, všichni dělají tu samou profesi, OK, máš tam nějaký příplatek za to, že jsi tam dlouho, nevím, jestli je to úplně, spíš bych ty lidi třeba povyšoval na nějaké různé pozice, Jo. Tam těch pozic tolik není. No, to je problém, ale prostě osobní ohodnocení, které hmm. se skládá z toho, protože chápeš, že si to osobko teďka je nastavené na tom, že ten ředitel jako by si řekl, nejo, tak ty dostaneš pětku a ty dostaneš deset. Hmm. Tak to stačí jenom tomu řediteli lez do prdele, chápeš? Hmm. Ale potom se mi zdá, že tam jsou ty tabulkové, jak jste to zmínili na začátku. V, v učitelství je to tam dané tak, že máš prostě tabulkové platy, jsi tam třeba 20 let a máš nějaké navýšení 25, máš nějaké navýšení 30, máš nějaké navýšení, ne? Mm -hmm. Tak jak třeba u policajtů, ne? Jo. U těch, státních, u těch státních prostě jako pozic, státních prací. No je to tak prostě, že tam nastoupíš, myslím, máš nějakou tu platovou třídu 12 nebo něco... Asi jako by ještě při tom nastupním platu byla nějaká statistika, že si vlastně v nadprůměru, co se týče ostatních vysokoškoláků, čestvě prostě, uh -huh. co jsou v pracovním uh -huh. procesu. Takže vlastně ta motivace v tam zůstat, v té škole je, ale klesá to úplně rapidně nějak po té třicítce, kdy už začínáš být těžce pod průměrem. Víš, a právě tam všichni ti učitelé odchází, protože si uvědomí, že mají jako rodiny a děcka musí je nějak zajistit. Takže a je to vlastně jako poslední nějaká výhybka, kdy může ještě nastartovat jako jináčí kariéru, mm -hmm. Že v 50 už to nebude, nebo ve 40. Takže okolo té 30, -ky, 30 -ky se to láme a potom nějak, kolika jsem ti to říkal, v 60 myslím, ne? Ti učitele jsou, myslím, jako úplně v nadprůměru v České republice nějak o 10 000 korun, což je hodně, ale jakože vydržet ve škole nějakých 30 roků, aby pak měl už skoro ke konci života nějaké jako důstojné peníze. Nevím, přijde mi to špatně nastavené. Ty na druhou myslím. stranu jsem si jako vědomý toho, že to není tak jednoduché, abych ty platy zvýšil, ale tak já jsem samozřejmě zaujatý, že když studuju učitele. A ještě, jak si říkal, to osobní ohodnocení, tak my jsme se právě bavili s frajrem, co učí na střední škole jedné, a on má osobní ohodnocení, nějak myslím, že 265 korů. Takže paráda úplná. No, jako ale tak to, asi... je přesně, to je přesně uh, o tom, ta nějaká jako, chápu, nejde to být nezaujatý, když tady tohle jako uč, uh, se učíš a, a chceš tím být, jo, ale teď najdu přesně na tu myšlenku, co jsem chtěl říct, a, a stalo se mi to stejné, co předtím tobě. Jo, tak já budu pokračovat uhum. v tom, v těch penězích. <laughs> ty peníze v jakékoliv práci do jisté míry vytváří nějaký tlak. Takže v momentě, kdy ty učíš 10 let a máš na vyplatu, já nevím kolik, třeba 35, tak si by máš průměrnou mzdu, dá se říct, protože průměrná mzda je teďka 41, tak, nevím to no. jo. tak si jakože ok si tak jako za tři, takže taky jakoby za tři budeš dělat práci. Protože všechno, co budeš dělat, jako, proč by ten člověk, a já tomu rozumím, proč by ten člověk měl dělat něco navíc, když on za to nic nedostane? Jenom svůj dobrý pocit. Jo? Tak to máš ale jako v hodně pracích. Třeba. OK, ale představ si, že ten Teďka to přeženu úplně. Jo? Představ si, že ten učitel přijde do té školy, dobře dostane 25. Na... Srovnejme to třeba s doktorem. Oni taky jakoby v prvních těch letech dostávají shit, ale oni víš, že za to dostanou v budoucnu zaplaceno. Takže představ si, že by si jakoby učil s vidinou toho, že když to dáš těch 5-6 let, tak máš třeba na vyplatu 80. Já už vím, už vím, už, vím, už jo? vím. Takže si představ, že ten učitel bere 80 a v momentě, kdy on přijde a na té hodině se chová prostě, nebo neumí prostě učit, tak jako kamo za hmm. 80 tady nebudeš stát a jakoby dělat si mindrak na dětskách, chápeš? A za těch 80 už tam bude ten ředitel opravdu jako důsledný, jestli ti těch 80 tisíc dá, anebo nedá, víš co? Ale sami víte, už jsem na to jako najel, sami víte, kolik lidí máte okolo sebe, kteří si řeknou, Dobré, tak chci dělat policajta, protože vím, že za 30 let prostě budu mít třeba nějakou rentu nebo budu mít přesně nějaké jako navýšení těch financí, víš, co si odpracuju, tak tak stejně k tomu můžou jako přistupovat i ti ostatní lidi, co jsou na učitele, chápeš? A no, tak oni nemají rentu, ale jakoby renta je za mě úplně největší, největší shit v tom celém jako tabulkovém tom. Ty dáš reálně frajerovi jakoby rentu za to, že tu pracoval a víš, co dělají ti borci? Díky moc, chlapi, mějte se hezky, čau. A on hmm, tu rentu... Ale jakoby... někomu to vyhovuje. Na no, počkej, ale to, je, to, vyhovuje. To je a jasné, že ti to stejný, vyhovuje, to když blok. dostaneš peníze, když dostáváš potom peníze zadarmo, ale ti lidi nezůstávají v těch pozicích. Jo? ti lidi si odpracují třeba 15 let policie a oni ví, že tam nedostanou nikdy víc peněz, takže oni si vezmou tu rentu, která, nevím, placno třeba 5 až 10 tisíc měsíčně a jdou někde jinde, kde vydělají jakoby víc peněz. Takže jako na co ta renta je? Ty ho nemotivuješ vůbec k ničemu. Ty jenom motivuješ ty lidi, ať tam zůstanou těch 15 let a oni potom odchází. No ale to je jediná hmm. motivace, která jim stačí, vlastně. Jo? No no ale tady systémově to je špatně, ale ano, systémově ano, je tam neudržíš. Ano, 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 to rozhodně. No. Ale ti lidi někteří nepotřebují motivaci. Jim stačí tady tato jedna motivace, kterou si prostě zmínil, a decid, oni nemají třeba. Ten, ten náš jako mindset nastavený, že prostě shoot for the stars a jedeš. A no pošič, ne, počkej, no, no, no OK, ale pak nemůžeš čekat, že ti lidi budou podávat nějaké výkony, nebudou nikdy. Nikdy. Hmm, to přijde no. jeden z deseti, co si řekne, já budu fakt dělo policajt. A prostě to tady budu zatýkat všechno a bude se cítit jak nějaký borec prostě z nějaké Marvelovky, já nevím. Nějaký policajní tam. akademie. Třeba. To bude jeden z deseti. A zbytek si řekne, znám to, že můj brácha je policajt, jo. On sice, on je přesně ten Šuvestka. jeden... On je přesně ten jeden z deseti, ale znám ty příběhy těch lidí prostě kolem. Mm -hmm. A oni tě to nezajímá, jo? Jakože oni jdou do té práce a prostě, dobré, tak tam vypíšou pár pokud a čau, víš co. No hmm. ale kolik takých prací je, že ty kokos. Prostě no, učitel taková práce nemůže být prostě. To že že učitel zrovna taková práce no, nemůže být. tak, jako by učitel... s posláním nějakým, no. Proto jsem musíš rozhodnout. OK, ale dívej, já jsem třeba, a já jsem úplně nejlepší příklad, jakoby. Ty to víš sám, já jsem chtěl být učitel. To nevím. No, chtěl jsem být učitel na střední škole. Co tě demotivovalo? No, peníze. Já kamo nebudu dělat za takové peníze. Nikdy. Lápeš? A sorry, jako může tě to bavit, jak chce, ale pokud ty nevidíš, jako v budoucnu, že budeš za to nějak dobře ohodnocený, tak proč bys to dělal? No, jako ale učitelství, asi to se shodneme všichni, i klidně dejte jako nám do komentářů vědět, se shodneme, že jako učitelství nemůžeš dělat pro peníze. S tou vidinou, toho velkou viděl. Ne, počkej, počkej. Ne. Jako všechno by... Pokud něco děláš jako s radostí a znáka naplní, tak to děláš za peníze. Rozumím, kam tím míříš. OK, ale nejdeš, nejdeš tam s tou vidinou, že si vyděláš prostě hmm. půl milionu měsíčně bym ho třeba přestřel, No to jasně, Ale taky tam nejde to viděno toho, že tvoje rodina bude život, no. toho, že ty jsi učitel. Tak si to spočítej, tak máš 20, dobré, tam 30 na plat, můžeš tam mít ještě si třeba třídní učitel, tak to ti něco přidá, to, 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 Dejme, je ti 30 roku, máš 30 tisíc, plus minus, za nájem máš třeba jako jedno děcko už, manželku, takže za nájem dáš kolik? 15 třeba za dva plus jedničku třeba. <laughs> to není 15 tisíc. Jako, no počkej, je, je. to je bez energie a tak? Tak, no jasná. Kde máš jídlo? A teďka to děcko chce jít ještě do kina. Ještě ona má svoje kroužky, nějaké to dítě, víš? A to, to, dneška to se bojím bojíme o samoživitelky na nějaký. No a jestli třeba. do, dneška, dneška pamatuju na té zaklace, jak jsem řekl učitelce, že chci být jako učitel, a ona mi říká, to je na chlapa malo peněz. No, tak prostě tak to je, bohužel. To není jenom na chlapa malo peněz, to je i na ženu malo peněz. To prostě je směšné, jako. Úplně směšné. No až po těch, promiň, až přesně po těch 25-30 letech, já mám právě spoustu známých, co už takhle dlouho učí, ať už to jsou nějací jako rodinní příslušníci, tak až v ten moment si řekneš, jsem za to, ale až po těch 30 letech, až po těch 30 letech, jo, si řeknou, teď jsem za to prostě správně ohodnocený. až třeba po 30. A to je samozřejmě, to je ta systémová chyba, která by se měla změnit a taky mi nevyhovuje. Jo? No, jakože jsi říkal, že ti ty tabulkové platy sedí. V tom školství. Tak to se vylučuje, ne? Teďka no, s tím, co Vylučuje. Teď jsem se spíš hodně s, vůči jako mé rodině a snažil jsem se na ně navázat. Jo? Ale na tom začátku samozřejmě jako. No, zamotal jsem se do toho. Jo? Ale jsem, jsem prostě jsem, jsem s tím podle mě v klidu, protože. Na tom začátku je to každého prostě jako rozhodnutí. Ale jo, vemte si, jo, tak uh, já chápu, že ten dopad je jiný, protože jde o zdraví, ale tam jde reálně jakoby o tvůj celý život. Jo? Ten učitel fakt dokáže ovlivnit tvůj celý život a už jenom tím, co ti říká, jak se k tobě staví, bla, bla, bla. Takže ten doktor, když jakoby začne, oni tam mají ještě nějaký, já nevím kolik, tři roky, nebo jak kecal bych, jo? ale mají nějakou dobu, kdy se ještě jakoby zaučujou, musí tam být ten doktor s nima, primář, bla, bla, bla. A nesmí dělat některé úkony. A jsou tam taky jakoby za tabulkový plat, dejme tomu těch 30 tisíc, jo. A pak časem prostě ti doktoři primáři a tak berou třeba 80, 130 tisíc, někteří fakt jako v soukromých klinikách berou fakt granát. Proč? To ten učitel nemá stejně, když ten učitel jakoby všechny tady ty lidi, všechny nás jako úplně všechny vlastně připravuje na ten život hmm. nějakým způsobem. Ty to je za mě jakoby nejdůležitější profes ze všech. Když Představ si, že prostě by ti učitele všichni, úplně všichni tam chodili jenom tak, že ráno si uvaří kafičko, tady ti něco jako řekne a čau. Tak si skončil. Úplně, tak, ale úplně si skončil Což prostě. tak občas bývá, jasné. A zase záleží na tom, jak ten učitel jako je kreativní, aktivní, jaké má ty přípravy, připra víš, že si je prostě obnovuje po nějaké době, a jestli ne, tak bohužel. Jako. A že přijdeš, vzbudíš se, zrobíš si káves otevřeš ve škole sešit, kde máš připravit 20 roku, stejné, furt nezměnil 100, to. No, no. odučíš to, zavřeš, jdeš domů, káves, furt do kola, tak to je úplně a to prostě. Tak to je to sami prostě kolik učitelů za celý jako život jste měli a z kolika z nich byste si fakt řekli, jo, to byl dobrý učitel, mm -hmm. ten mi něco předal, víš co, kolik, kolik. A jo, do, jako, že já jsem měl štěstí celkem na učitele, si myslím. Já třeba tak jedna třetina bych řekl. No, což je Jedna třetina jako hodně dobré, mm -hmm. další třetina hodně špatné a další třetina totálně neutral. Takže taková gausová křivka prostě. Ano, no. ano. Tak to já podle Ale vem jako si, že z těch no. jakoby třech třetin tě ovlivní jakoby jedna. Mm -hmm. To je špatně, ne? Ale stejnak mě ovlivnila ta učitelka nebo ten učitel, mě neovlivnil co se týče školství a přístupu k nějaké jako látce, ale k, k přístupu jako k životu. Nějaké praktické věci, které mi předal prostě nějaká no psychická brztě, hygiena, kterou mi třeba jako doporučila a všelijaké jako věci, co mi doporučila. No. Ale pak tam je třeba učitel, který si tady tohle řekne a hned mu v hlavě věde, že a na co bych mu to říkal? Říká <laughs> tady budu 30, hmm? mě to nezajímá, ať se klidně dofetujou všichni. No a to je o tom, že nemá <laughs> to, to poslání, že to nechce je to i o tom poslání, i o tom poslání, ale můžete ten systém prostě jako rozemlít, chápeš, no. tím, že prostě tě neohodnotí. To je jak kdyby si něco dělal furt jakoby v kuse a strašně tě to baví a nikdo ti za to jakoby nedá praps, tak to tě Děkujeme, se, Jak to tak to nadstujem. funguje v korporátech tady v tomhle. Korporát je úplně jako jinakší hmm. tenhle. To jo, ale o tom, o té nějaké jako psychice se bavíme vlastně podobně, jo? Taky nedostaneš Málo kdy se stane, že dostaneš prostě, jak si přesně řekl, zmínil props od tvého bose, od šefa. Počkej, ale tam je to úplně přesně naopak. V korporatu je to přesně tak, že tady máš peníze a držubu. Ne? No jako mohli jak, bychom jak o tom kterém, polemizovat. Jo, jak v kterém, Jasně? samozřejmě. Ale okay. prostě korporat je založený čistě jako na neúspěch, ale výsledky jakoby. Tebe no, výkon, reálně, výkon. Tebe, na výkon, Tebe reálně nezajímá, jestli ten člověk jakoby doma, je, záleží firma od firmy, ale jakoby tebe nezajímá, jestli ten člověk se teďka rozvadí, nebo to, ty, ty, ho, tam, ty ho platíš za nějaký jakoby úkon. Mm -hmm, mm -hmm. A za tomu dáváš peníze, že jo? Takže tam je to zase podle mě jiné, no. Ale to už se taky mění v těch korporatech. Dneska už jako ti vlastně záleží, nebo už těm korporátům záleží některým i na tom psychickém jako zdraví těch lidí, mm -hmm. že ví, že prostě Točka. chcou je tam mít 40 let a jako vem si, kolik lidí zhořilo v tom korporátu za pět let. No, úplně. A tak až ale... to v tom školství, prostě to je. No, jako ty jsi motivovaný jako dělat uh, učitele? Chci si to zkusit určitě. Nějaká hmm. vnitřní určitě. Chci si to zkusit, protože si myslím, že je to jakože... nebo mělo by to být prostě takové oceňované povolání, víš? Mm -hmm. Jako když se v Česku řekne, že ty jsi učitel, tak si řeknou, že jako dobrá, ale když to řekneš ve Finsku, tak jakože děkujem, víš co? No, tady je to. Tak se na ně dívají ta... úplně jinak. Když se problém, tady chodí lidi na Pajda, když neví, co dělat. Jo, to je pravda. Mám tady takový. To je proces pravda. No, to. to je, tak... je Pajda. Jo, jo, jo. A chceš to teda dělat vůči nějaké svoji, že to chceš vyzkoušet, nějaká tvoje vnitřní motivace? A kvůli čemu? Aby ti jako tleskali lidi? A nebo kvůli ne, sám sobě? Vůbec. Kontakt s mladýma. a víš, co prostě vychováváš nějakou generaci. Nebo ne nějakou, ty vlastně vychováváš každou generaci. Mm -hmm. A. Jako líbí se mi ta myšlenka, že ti ty děcka naslouchají a ty můžeš něco předat, víš? To je pěkné, to je pěkné. Čiže můžeš je například někoho ovlivnit. Prostě, no, tam jako jo, ale nebo určitě se to, to tak to je. Pokusit. Mm -hmm. jo. A navíc no, já mám, no, já mám ještě jako společenské vědy, tak tomu si s tím můžeš úplně vyhrát. Mm -hmm. To je jako, že zrovna obor, kdy chápu, že matikáři to mají horší, prostě tam se s tím toho moc vymýšlet nedá. A, a angliština, aktuálně, no? angliština to potřebuješ úplně každý vlastně skoro. Takže já mám takovou dobrou aprobaci zrovna, kde se s tím dá vyhrát. Ale za 27 tisíc, nevím, nevím. Jakože. A to tak není všude. Jako Vím, že to není, je dostupné, to, tady ty tabulkové to, platy, no. ale, ale vím, že to tak není všude. Jako, záleží. Co kromě školy to mají jinak samozřejmě nastavené. A teďka záleží, jak to bude no, s financováním školství celkově. Jakože co se týče OECD, tak tam jsme těžce v podprůměru. A teďka se jako by nám bylo slíbeno, že by měli mít učitele 130% průměrné mzdy což teďka je 41%, 100, 130%, já nevím kolik, teďka to neřeknu z hlavy, no ale už to zase zrušili. Ta myslím si, že finance byly rozebrany úplně dopodrobná. Mě teď zajímá váš názor na termín neboli systém, který se teďka dává jako do trendu a některé státy už to hodně zavádí, nebo spíš rodiny. Unschooling. Znáte? Neznáte? Takže homeschooling myslíš? Uh, že se učí doma? No, unschooling se tomu říká. Jakože bez školy, že to učíš No, vlastně doma. bez školy. Je to spojené hodně s homeschoolingem, jo. Jo, že vlastně ten rodič se rozhodne, protože se říká, že je povinná školní docházka. To je tak, ale není to tak úplně pravda. Protože viděl jsem rozhovor s jedním jako rodičem a dá se při ta povinná školní docházka nějakým způsobem jako obejít a zvolit si tu cestu toho unschoolingu nebo homeschoolingu. Mm -hmm. Že ty učíš toho jedince to dítko prostě doma. Můžeš si zažádat. Je to tak, že? Myslím si, že. Jo. Yes. Tam je tam je spoustu rizik. No, v Česku mě... to není běžné úplně. Není, no. Já jenom, jestli zase navážu z praxe, tak na angličtině právě máme učitelku, která do 17 myslím, právě byla na tom homeschoolingu. Je teda z Ameriky, tam to je běžnější. A bavili jsme se přesně o výhodách, nevýhodách. Říkala jasně, že výhody, protože její mamka je nějaká úspěšná spisovatelka v Americe, tak ona s ní furt mohla být doma. Takže to jakoby je výhoda, že Jsi prostě doma, nikdo na tebe netlačí, máš svoje tempo, když něco pochopíš, tak tomu nemusíš věnovat další tři hodiny, protože půlka třídy to nechápe, takže vlastně ty stagnuješ, to tam není, tady v tom homeschoolingu. Velká nevýhoda je, že ztrácíš nějaký jako kontakt s těma vrstevníkama, ale ona říkala zase, že to tam je ošetřeno, takže tady ty Děti tady z toho homeschoolingu mají nějaké svoje kroužky a tak, kde se třeba denně stýkají, víš? A mm -hmm. Takže je to takové, nevím, přijde mi to jako zajímavý koncept, ale musí to být hrozně časově složité pro i toho rodiče, mm -hmm. nebo pro toho, kdo to vykonává. A myslím, že to tam ještě je, tak, že nějak jednou za měsíc nebo něco musí jít na nějaké přezkoušení do té školy. Víš? Jo jo. Myslím teda, nechci kecat. Za mě koncept jako dobrý, ale při, přesně jako v momentě, kdy to někdo špatně uchopí tak ty tomu děcku předáš třeba dobré informace, ale tím, že on nemá tu sociální interakci, tak ty z něho vytvoříš prostě snowflake. Yes. Je. bude jako. Jo, to, to zase můžeš podchytit těma kroužkama a takhle, ale to si fakt jako musíš vyrat na cestu, když si řekneš jako rodič, že ty, a ty fakt jako chceš, ať on to vzdělání má jako stoprocentní, takže potom to, ten sociální aspekt jako doplníš těma kroužkama a bla, bla, bla. Hmm. Sami asi víte, že nejvíc jako v tady tomhle funguje sport, podle mě, u dětí. Hmm. Nebo nějaké kreativní jako ty, kroužky. Nevím. Ty jako ty... ono, jo, asi na tom něco bude, že, víš co, ty dokážeš, když odhledneme od lidí, kteří prostě přijdou do té školy a nikdy se nic nenaučí prostě, a asi i doma by prostě protestovali a tak, to asi bude vždycky nějaké procento prostě dětí, tak ty dokážeš podle mě busnout ty děcka, které jakoby je zdržujou ty ostatní děti, ale nevím, jak je to právě u tady těch, jako, to řeknu blbě, jako u takových těch prostě kařů jestli on ti jako, když ho to naučíš od začátku, jestli on ti vydrží jako doma sedět tak dlouho bude tě poslouchat. Hmm. No to je... Ten unschooling je dobrý a je kvalitní tehdy, pokud ty se ti narodí dítě, jo, samozřejmě ve školce, ale už ani ta školka, protože ale je to o tom čase, to, to co Matěj zmínil. Ten rodič musí být proto přesvědčený jo, a rozhodnutý, mám čas, můžu se tomu věnovat a můžu tomu dítěti něco předat. Tedy školka doma škola od 6. věku normálně jako děti nastupují do první třídy v 6. věku, tak ty ho máš taky doma, jo? A snaží se mu prostě všechno možné předat. Já mám kamarádku a ta má uh, kluka, už mu je teďka 10, jo? A teďka v 11. věku se rozhodla, uh, že ho pošle zpátky do školy. Proč? Uh, protože ten, uh, ten kluk byl natolik inteligentní, jo, že prostě už to doma s ním jako kdyby nezvládala. Hmm. Takže ona se rozhodla, hmm. už se mu předla všechno, tak uh, pojď a nebudu jmenovat, tak pojď a prostě nastoupíš normálně do školy. Jo. Myslím si, že ten kluk, je to ale zas hmm, to je individuální strašně individuální, jo, tady, tohle, tady tenhle přístup a o těch jedincích, no, no takže jsem zvědavý. A hlavně to bude vždycky jenom alternativa. To prostě nemůže fungovat v nějakém jako širším měřitku. Vlastně, no to asi ne. No, jako musí tam být nějaká ta oficiální instituce, co ti to prostě zastřeší, přeskouší teda, nebo nevím, teďka ještě zas odbočím, ale jako jak by ty, nebo aj samozřejmě to by představoval jako ideální teda ohodnocení toho žáka. Žáka jako že, Víš, jak, no toho žáka. Protože prostě testy se zhodneme všichni, že nabifluješ se, dobré 10 stránek, napíšeš test a za tři dny už to nevíš. Mm -hmm. Takže jak navrhnout nějakou alternativu. Asi, za mě je prostě komplexněji to, to brát. Jo? Pokud ty budeš toho žáka hodnotit na základě známek, tak to je jenom nějaká reprezentace nějakého testu, ale jako ve výsledku to ti vůbec nemusí říct, jestli ten člověk to jakoby umí. Takže já jsem vždycky rád kombi Mně přijde kombina dobrá kombinace psaných testů, zkoušení normálně jakoby uh, ústně, i když, teďka ty už se tváříš, protože hmm. dneska už tak. hodně lidí jako nechce vystupovat jako mezi ostatníma, jo? že nechcou ty děcka stavit do té roviny, že tě zkouší před celou jako tři tak, ale to nemusí být podle mě jako vyloženě tak, že tak, pojď k tabuli, já tě tady budu zkoušet přede a když řekneš něco špatně, tak ostatní se ti vysmějou a tohle. Myslím si, že to jde ústně dělat i tak, že ty, a to dělá vlastně ten kluk, kterého střídám, že ty komunikuješ s těma dětskama, a jakoby sleduješ tu interakci mm -hmm. u nich. Jo? Jako v té hodině. Zeptáš se jich třeba na něco, tohle sleduješ, kdo to říká, a kolikrát se stávalo i mně, že třeba. Já jsem byl jako trošku vždycky bystřejší v té třídě třeba na základce, tak kolikrát se mi stalo, že v polovině té hodiny ten učitel poznal, že jakoby já to všechno vím. Tak on mi říkal, on řekl, otázku a ještě to nedořekl, a řekl, ty neodpověde, já vím, že to víš. A dal možnost těm ostatním jakoby, chápeš? Mm. A tak poznal, jestli jako chápeš. Tak jako ve vztazích. Jestli jsi to už? Mm -hmm, jo, jo, jo. Myšlenka? Myšlenka super. Takže komplexní, prostě komplexní analýza nějakého toho. To, no. Tak jako ve vztazích se stále mluví o komunikaci, tak by to mělo být i ve školství. Tedy ten učitel s tím studentem nebo žákem by měl komunikovat a konverzovat na nějaké úrovni. To ohodnocení si myslím, že by se mělo hodně přiblížit tomu, že by se měly dávat nějaké prostě zprávy. Jo? Zprávy, jak ten žák pracoval, jak třeba se mu dařilo ohledně nějaké látky, jo? to by klidně zanechal prostě, Umíš tu látku pochopil, zí, ale ne formou ústního zkoušení třeba, ale přesně formou testu mi to přijde v pohodě, ale zase, ať tam je třeba na výběr, jo, to se mi líbí, na výběr prostě, co, co si zvolíš, anebo taky možnost, že pokud ten test nevíde, tak ale ten žák bude mít možnost si to obhájit před tím učitelem. Bude to asi časově náročnější, jo, ale můžeš si uh, vlastně tu svoji odpověď obhájit aby on, ten učitel, pochopil, že tu látku chápeš. Jo, tak ona se to děje, ne? Že třeba napíšeš písemku a, a, pak jako reklamuješ. Jako jo, jo, ten, to jo, to jo, to může to, být. To, no to? Ale to je zase jenom, no. víš, že to jde jako jenom u některých předmětů. Já říkám, jako společenské vědy to mají úplně jednoduché. Mhm. Ale co tam matýka třeba? Tam prostě já sám nevím, Protože mě to jako tvé mě to úplně otravovalo, ale zároveň nevím, jak to jinak vyřešit, víš? No, ty nemůžeš jako, ne nemůžeš, jako můžeš k tomu přihlednout, ale ty nemůžeš by hodnotit nebo oznamkovat jako snahu, že si někdo jako snažil. Chápeš mě? Protože tam ten, nemůžeš dát na stejnou úroveň někoho, kdo se nesnažil a má dobrý výsledek a někoho, kdo se snažil a má špatný výsledek, přestože, mm. přestože za mě úspěšnější Mindset v životě bude mít ten, kdo se snažil, ale měl špatný výsledek. Chápeš? No rozhodně. Ale, ale ty jak nemůžeš dát tu premisu toho, jakoby, že nevadí, že to je špatně. Důležité je, že jsme se zúčastnili a to nejde, protože ty jako začneš vytvářet prostě lidi, kteří, kterým je jedno, jako vlastně, co tam mm. nakonec bude. Víš? Takže okay. U matematiky je to prostě složité, Těžké. ale Těžké. druhou stranu, když víš, víš, víš se mi přijde jako zajímavé, že Nebo zajímavé když srovnáš ty dva učitele, které jsme měli my na matiku, Link? Ano. A, a ten byl byla... jaký, a jenom ať diváci ví. To pas, to pas. <laughs> <že laughs> to... Tak aspoň si můžu spojit. Byla prostě to paní učitelka, která názory. by mě reálně jako by se žrala, kdybych se to teďka tohle. Už jenom to, že nechci říct její jméno, jako by <laughs> to, jak byla dobrá. A... Ale tak zase, abych ji tak nekřivil. Ne, počkej, jako... ale víš, co byl problém, víš, to byl problém. Ona, ta paní učitelka, byla extrémně dobrá na tematiku. Ale jako extrémně, že jako s ní si nemohl debatovat jako na ty věci, protože ona to věděla všechno. Všechno na tu latku měla jako dokonale zvládnutou. Ale co se týká jakoby předávání těch znalostí, tak to byl konec. Ona místo toho, aby vzala třeba dva modelové příklady, vysvětlila ti to, proč to tak je a proč ona to věděla. ona to věděla. Proč to tak je, jak to vypočítat, proč to třeba nejde takhle a tohle. A debatovala s těma dětskama, kteří třeba, já jsem vždycky měl nějaké otázky a hm, nezajímalo to nikoho, tak ona ti řekne, tohle je tak, takhle se to počítá, tady máte 270 příkladů na doma, na A já chápu, že ta matika je o tom, že to musí, ano. A ta, já chápu, že ta matika je o tom, to jako drillovat, ale ty potřebuješ ten klíč k tomu, a když ho nemáš, jo, přesně, my jsme dostali domů, A <laughs> si, jak jsem dostal, já jsem dostal kamaráde 25 příkladů v Moodlu na věc, kterou jsem absolutně jako nechápal, absolutně. Rezignoval jsem a tam byla taková pokuta, že dostaneš jako dvojnásobek, takže já jsem na druhou štaci dostal 50 těch příkladů a já jsem to znova neudělal a dostal jsem jich 100 a to už přeháníš, ne? Ne, dostal to jsem, jsem jich, tam nebyl. Dostal jsem jich 100 těch příkladů a jeden ten příklad trvalo vypočítat třeba reálně jako 5 až 10 minut. <laughs> A teď, a teď chápe, jo, jako ten princip toho, proč ona ti to dává, když ona reálně musí vědět, a ona to věděla, že já nejsem člověk, co to udělá. Mm -hmm. Já jsem vypočítal prvních 20 příkladů a zbytek jsem tam napsal totálně, že jsem věděl, že ona na to nemá čas ani to opravovat. A ona. Jsi byl pořad... vypsaný vlastně od Ona alčátku. v pořádku, ale učil to nesplnilo. Okay. Já jsem se to nenaučil. Hmm? A můžeš v těch příkladů dát 10 tisíc. a já to nebudu chápat, nemám ten klíč. A ten, a byl... si, ten klíč si chtělo od té učitelky? Jasně. A, a ten ona... klíč ti ona nedala? No, ne ona v momentě, kdy pochopila, že ten, a to tak bylo podle mě, ona v momentě, kdy pochopila, že ten klíč si z toho vydedukovali dva lidi z té třídy, tak ona hmm. to brala tak, že no tak zbytek A musíš brát, asi... ale, že my jsme jako fakt tupci matematičtí, víš co? No my jsme tři. Já no jsem počkej, v klasi, ka, počkej, klam, počkej. v pohodě Já jsem na základce byl strašně dobrý na matiku. Já jsem jezdil po těch soutěžích, blbostech a tak. Tak to je taky do třetí třídy. No a potom konečná. <laughs> jako proč mi šla fyzika a nešla mi matika, když se tam počítali věci? Nevím, si. ten přístup byl šla, úplně jiný. Prosím. To už si nepamatuji. no a to je o tom, jak jsme začínali tento podcast, celý tento díl, o tom přístupu toho učitele. Je to tak, no. Já chápu, že v tematice nemůžeš, tam není žádná podobnost s ničím. To je vlastně vymyšlená věda, jako když se takhle vemeš. Jo? To je vymyšlená věda, která funguje. Jakoby. Tam není nic, na co si můžeš šáhnout. X, Y, jo? nějaké jakoby vzorečky a tak. Ale často funguje to v té přírodě. Funguje jak, to v jakoby částečně, protože víš co, třeba hudba je matika. Chapaš. Ano, ano, ale je tam spousta ale věcí jako iracionální čísla. Jo, může být, může být. Rozumím. Jo, to... Kam tím směřujete? Samozřejmě, že když to učitele konfrontuje s tím, jako jestli to někdy použiješ v životě, tak v tematice, jako v momentě, kdy nebereš daně, tak nashledanou. A já chápu, že ty to má jakoby nějakým způsobem v té hlavě, protože to, fakt ti to musí jakoby palit. Ty musíš tu hlavu donutit jakoby, jak Přejmě, by ten že a to, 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 to Jo, v pořádku, ale já jsem měl pocit, že na té střední škole byla ta matika jako úplně přestřel. Jako zbytečně. To se shodneme a vždycky se jenom jeden student, žák objevil, který to třeba jako vyložně chápal a který jo. nás ostatní hodil jako zase do no, Ale já tak, si myslím, tak, tak že všechno... to na matematický seminář. Yes. Který všechno nevím ani, toto, byl vůbec no, na škole. Všechno toto tento systém, kterým prochází ty děti, kterým jsme prošli i my, se ale děje proto, aby jsme třeba poznali, že ano, toto nechcem, tímto směrem jít nechci. Proto ten systém je takhle nastavený. Ale ty nemáš aby na výběr to v tom systému, jestli chceš nebo nechceš. A ty bys zdával dával, jako šestiletému dítě dět si vybere, jestli půjde do školy nebo nepůjde. Ne, jestli půjde do školy nebo nepůjde. Ale jako mě fascinuje, protože my jsme na to takhle zvykli, ale mě fascinuje, proč jako, proč těch děcek jako děláme prostě tupce. Proč by to děcko jako by nemělo mít na výběr, jako nějaké malé kroky aspoň. Jo, my si teďka řekneme, no dobré, ale ty si v šesté třídě tam vybereš něco a pak zjistíš, že jsi ve 20 hotový. No OK, ale v momentě, kdy ty to takhle zavedeš, tak i to děcko, kterému je 10, 11, 12, tak no. si trošku, aspoň trošku bude uvědomovat, že to má nějaký dopad časem. Chápeš? musíš, nebo jako co, kam tím směřuješ? dám příklad, že třeba v šesté třídě si budeš vybírat nějaké volitelné předměty, jo. dejme tomu, jo? A už to je nějaká zodpovědnost, která to dítě bude vést k tomu, že aha, tak mi ta budoucnost není jedno. Jestli tady já vyberu spíš jako seminář ty vole z že vím, že tu matiku prostě ne to. Chápeš mě? Jo, že, rozumím, že rozumím, my, rozumím, my, těm dětem jako v podstatě říkáme, držte hubu a sejte tu, vy moc jako nevíte, co budete potřebovat. Vy to budete vidět až ve třetí jako na střední škole. Kamo, ve třetí jako na střední škole se rozhodovat, jako by, co chceš dělat v životě, je pořád jako by, brzo. No a teď si představ, no že je, jsi v no. třídě a musíš se rozhodnout, kam na střední. Jo. A už to má někde jako směřovat. To je úplně nastavené na hovno. Ale ne, jak to chceš vyřešit jinak prostě. Tak třeba v Americe, když jsme to zmiňovali, tak tam ta inspirace by měla být naprosto jako zřetelná a srozumitelná. Jo? Tam máš normálně školu, máš ji tam prostě jako kdyby do 12. ročníku. Jo? Do 12. ročníku. A až tehdy se rozhodneš, když jdeš na výšku, tak se rozhodneš, chci být truhlář, jdu na truhlařinu na, na výšku chci být elektrikář, jdu na výšku a tam se budu učit prostě elektrověci. OK. Ale ne od 9.30, když je 15. No, tam je zase problém s tím ramcovým jako plánem nějakým. To by se asi muselo předělat celé prostě. Úplně komplet, protože, protože americké vzdělávání je úplně jinak věte, víš, oni je, to Je, úplně, úplně, vnímájí, jasně, no? jasně, ale jako na inspiraci je to super, protože proč jsi šel na střední zaměřeno na jazyky? Proč jsme šli jako na jazykový Tak já jsem zrovna tady v tom měl, jako, já jsem to věděl, proč to měl. Okay, okay, ale víš. šel jsi jakoby na jazykový Gimple s tím, že jako chceš mít větší dotaci jakoby jazyku. No. A tu matiku nechceš řešit, ne už? Tak to tam tak bylo, ale jakoby, víš? No to tam Oni, tak nebylo, no protože bylo, protože... Ne, no jasné, ty jsi měl přece... Přesně, matika byla ten předmět, na jejíž úkor si měl více těch jazyků. OK, ale, ale, to byl, to byl ten jakoby fuck up, protože... Ty jsi měl, my jsme ráno měli tři hodiny matiky týdně a sedm hodin angličtiny. myslím, ne? Měli jsme ne, dvě matiky. To bylo až ke konci, ale tři. Ale ona jasně na, hned, v tom prvním, hned v té první hodině řekla, jestli jste tady přišli s tím, jakoby, že nebudeme vůbec matiku to probírat, pamatuju, no. tak jste jako spadli z a právě, že v ty tři hodiny musíme, by to musíme nadspat všechno, co by bylo no, normálně. Ano, ano, ano. to je třeba probost. v pěti, Jasné. No, a já jsem tam šel, protože mě ta matika nezajímala. Jo? No, ale ona prostě musí mít ten výstup nějaký, víš? No, to je že ten problém. No. Proč je ten to... výstup na tom jazykovém gimplu nemůže být jakoby osekaný? A chceš zajímat matematika, tak běž třeba na. Ale počkej, možná, že to my nevíme, ale možná, že byl osekaný, protože třeba Vichtorlovo, což je vedle, tak to je matematické a tam se učili určitě mnohem větší věci než my, víš, že možná ještě ten náš výstup byl jako vysekaný. Já jsem byla na střední a tam vím, že to třeba bylo osekané. No, jo. Zaměřili jsme se vyložně na multimedia, na eko a matiku třeba, ale zase to bylo o jedinci, zase to bylo individuálně, protože vím, že náš učitel z matiky na střední byl skvělý, věděl, že jsme tady prostě na multimediích, tak věděl, že z matiku jako nechce mít nic společného, víš? Že nechcem, tak prostě nám to, než ulehčil, ale pomohl nám k tomu no. klíči to nějakým způsobem rozluštit. A to tam nebylo? No, my jsme si taky poradili. <laughs> Takže, jo, ale jakoby jak, chápeš, to je jako No je to nemůžeme to, to, nemůžem říkat. <laughs> ale... Jsme jakoby... Si hekři. No. Pro, proč, to musel, proč, jsme to museli dělat, chápeš? Fotomat? Ne, ne, ne to je jedno, To by to je... tady toto. <laughs> to byla, to byla no. základní pomůcka fotomat. Takže, jakoby, no. no. takže jsme si poradili prostě. A... No já vás, no, vás hoště zachráním tady od tohohle tématu, protože máme super téma vlastně na závěr, takový, takový, takový celek. Jo? A to jsou předměty ve školství. Já si myslím, že to je další věc, která by se měla změnit vzhledem k předmětům, které třeba ve školství chybí. A to je třeba finanční gramotnost, jo, která už teďka se dostává nějak na, nějak na povrch. Finanční gramotnost, anebo třeba nějaké základy zdravého stravování, Nebo základy strahování. Umět mm -hmm. se strahovat, decid. To strašně chybí. Jo, to se ne. dá jako určitě tam začlenit, ne asi jako nový předmět, ale... Uh, víš, třeba to stravování, tak je ke zdraví, myslím, že jsme, my jsme to měli na základce, no. tak tam určitě třeba by se to dalo mm -hmm. zakomponovat, nebo můžeš třeba i no, do občanky, asi moc ne, ale někde by se to asi dalo vložit a finanční gramotnost, jakože stoprocentně občanka, něco no v matice si počítat. Ale, Za mě, no, povídej. Ale, uh, Teďka jsem viděl video s uh, rozhovor s tím Adesanou. Ty jsi mi to ukazoval, uh, ne? Uh, uh, uh. A on tam říkal, jako, že škola vychovává jako dělníky, takže teďka spíš takové, že se vrátím, nebo dám takovou odbočku k tomu, jako Matrixu, jestli to není schválně takhle nastavené, že co když ty jakoby, nechceš, aby ti lidi měli finanční gramotnost? No rozhodně Může to tak je. To je takové, Rozhodně no, to no. tak jo? Je. Jako ty nemůžeš vlastně všem říct, ale fakt to posílejte na ty, aspoň na ty spořicí účty, aspoň do těch podělových fondů a tohle protože to by, by potom jako ten kapitalismus trošku nefungoval. Ale škola tě tady v tomhle jako prakticky nikam neposune. Jo? Ten jedinec, zase se k tomu vracím, ten učitel, pokud má nějaké poslání a třeba ty se rozhodneš prostě, budu to chtít dělat jinak, budu tady chtít zanechat nějaký odkaz, chci tomu dítěti nebo té celé tři něco předat, tak se jim budeš individuálně věnovat a vysvětlíš celý, i klidně, klidně jim vysvětlíš celý ten princip toho školství. A to není o tom házet špínu na to, jak to někdo někdy vymyslel, Jo, v 18. století Marie Terezie, jo, povinnou školní docházku, ale je to o tom, že prostě jenom to udělat jinak a vystoupit z toho davu, nebýt prostě ta bílá ovce, být ta černá. Ale <těk> já nevím, no, za mě prostě ten školský systém bohužel je tak rigidní, že ty změny jsou úplně pozvolné a, a, nejhorší je, že ten, ten sociální aspekt, to, co se reálně děje, ne v té škole, ale jakoby venku, tak jako požírá doslova jako tu školu. Jo, vem si to AIčko, prostě no, no. Ale víš co? Ty, ty, ty jsi tady řekl, no, že dneska jsem si naučit pracovat s AIčkem a tohle. A jasně, že to je jakoby fuck up, protože ti učitelé učitele o to hravali vždycky ruce pryč. Ne, hlavně na internet, a hlavně ne to, a hlavně ne to. Jo, vy to hrajete na Google, je, jež Maria to vůbec v učebnici to musíte najít. A to furt ale pokračovalo a dneska už jsme až u té umělé inteligence, kde je extrémně problém s tím, že ty informace nejsou jakoby hmm. ověřené, bla, bla no, bla. Vlastně. A, no ale oni s tím prostě neumí pracovat za mě. Nebo jako za, já jsem už nebyl ve škole, když, když se to AIčko nějakým způsobem intel, implementovalo, ale z toho, co mi říká třeba bracha, tak jako vůbec. No co se třeba týče AIčko, je sponováno hodně s, Plagiator, s tím třeba na výškách na univerzitách a tam je velký problém hlavně pro ty profesory, pro ty učitele, ten, že oni i když teďka mají různé školení o tom, že se to, že na to musí přijít, tak stejnak nikdy to není stoprocentní a nikdy ten učitel nepřijde na to stoprocentně, jestli to je plagiaturství pomocí AI, anebo jestli to není. No a je, to, je to zase jako nějaký impuls, jak, mm -hmm. uh, víš, se na to podívat jinak, zkusit zase nějaké jináčí metody s tím AIčkem a tak, že vlastně ideální by asi mělo být ty studenty namotivovat tak, ať nemají potřebu to používat, víš? aby je to třeba bavilo mm -hmm. napsat tu esi za ale, sebe. Jako, no ale. Jasně, jasně, Ale to je výsledek toho, že ten to hodnocení a ten, uh, celkové to školství je tak systematické, že právě potom přijde ajíčko, které je taky systematické a pošle ho prostě na no chápeš? Hmm? Hmm. Že prostě to ajíčko ti rádně napíše bakalářku, takže jako na co slouží ta bakalářka? No, jako jasné, jo, no jasné. Jo, Takže, jako když to, to. Prostě, jako v podstatě to školství se zasekalo sama na sobě. Jo? Že prostě přišly technologie, které reálně, jako každý věděl, že přijdou jednou. Každý to věděl a nikdo s tím, jako nikoho to nezajímalo. Mm. Nikdo to školství, jako tady v Česku, tak ať, jako. Kluci. Něco málo nakonec. Podle mě jsme vždycky hledali ve školství samozřejmě jako knowledge a nějaký jako entertainment, chtěl se zabavit. Sami víte, jak když jste byli ve škole, ve třídách, já jsem to třeba zažíval strašně a byl to pocit dopaminu, endorfiny prostě vyletěly, bylo to super, byl jsem šťastný, když jsme hráli třeba ve třídě různé hry, jo? Hmm. že jsme třeba dali dějepisné okénko a v dějepisu jsme prostě hráli hry a soupeřili jsme. V ten moment jsem řekl, teď mi ta škola fakt něco dává, protože pomocí té hry se fakt učím. Super věc a zavedl bych to všude, a kdybych měl možnost být učitel, jsem učitel, který se snaží být zábavný a který se snaží předat tu látku prostě uh, tady touhle formou. Hmm. Chápu, ale logaritmy podle mě nejdou takhle prostě třeba. Proto bych nebyl matematik. Víš, jakože no, že prostě někteří učitelé to mají mnohem složitější, no. Ale nezavedím jim to, jakože... No. Ale co... Uh... Já vím, že už jako končíme, ale co třeba ten srovnej naši učitelku Matiky a srovnej pana Valáška? Kdo tě víc bavil? On byl víc lidský, ne? No, ty brďo. Pan Valášek to je ten brilatý, že? Zachránář. Ano, ano. Jo, vím, vím, no. Víš, co myslím? Jako, že... že... byl takový energický, jo? Jo, jako, jo takový určitě, prostě určitě. už ten přístup k tomu, jako by ti... Valášek to je ten insolvencer? <laughs> ne, ne, to je, to je, borec, který jako děl, rozpracoval různě maturitní otaz, otázky, třeba, no, otázky třeba. Z, toho, z, matiky a tak. A to může být tím, víš, že on jako, myslím, že učina soukromé, takže má možná mnohem lepší plát, mnohem lepší motivaci a furt se točíme v kruhu. Ano, furt se točíme, jako ty peníze jsou fakt jako stěžení. Jako. No, jako já chápu, že se... Že jako dělat školu hrou, zlomu, hrou prostě. za pomalu minimálním mzdu. Takže je to perfektní. Ale je to dobré povolání. Jako je to ne, super povolání, skvělé, ale prostě. Strašně bych chtěla, aby ještě se to nečo? změnilo, prostě. No, strašně moc. Já to změním tady. No, jsem zvědavý. Tak jo, my držíme Matějovi palce. Díky. <laughs> Ať se mu podaří změnit školský systém. Za 20 tisíc korun. <laughs> <laughs> Budeš super ohodnocen. Ne, dobře, tak buďme pesimisti. No a děkujeme i vám, diváci, že nás stále sledujete a posloucháte, jak na YouTube, tak Spotify. Nezapomeňte nám dát like, odběr a sdílet toto video, aby se tento kanál dostal dál a šířily se naše super myšlenky. A samozřejmě nás zajímá i váš názor, takže cokoliv se vás napadne ohledně školství nebo s čím třeba nesouhlasíte nebo souhlasíte, tak to pište do těch komentářů. Instagram, TikTok, YouTube, kdekoliv my to čteme, zajímá, zajímá nás to, posouvá nás to, takže... Děkujeme moc. Mějte, mějte se, krásně se krásně. A vidíme se u dalšího dílu. Čau. Čau, Čau lidi, ahoj.